vedení podniku je životní postoj manažera často důležitější než znalost konkrétních nástrojů managementu. Proto se snažíme studenty více odborně rozvíjet, než je nechávat memorovat teorii. Na praktických příkladech posilujeme schopnosti kriticky přemýšlet o problémech a hledat jejich nejvhodnější řešení. Ve výuce marketingu se snažíme se studenty nejenom spolupracovat, ale taky se bavit. Třeba během podzimního semestru pracujeme na virtuální reklamní agentuře nebo potom se snažíme fiktivním politickým stranám připravovat jejich marketing. Tak je to podle mého názoru a z mých zkušeností právě to nejlepší, jak studenty obohatit, aby si prakticky mohli už při výuce zkoušet ty věci, které potom na ně čekají tam venku. Velkou inspirací se pro mě stal jeden z nejlepších českých koučů Milan Bobek a plno dalších známých osobností, jako například viceguvernér České národní banky Vladimír Tomšík. Pro nás pedagogy je důležitý osobní přístup, kterým se snažíme získat studenty pro objevování a porozumění toho, co je člověku přirozené. Učíme je respektovat individualitu člověka skrze sebepoznávání a cestou seberozvoje. Se svými spolužáky jsme začali podnikat už během studia. Díky všem hodnotám, které nám škola předala, se nám podařilo rozjet mezinárodně úspěšný biznis.